se vám vybaví, když se řekne heavy metal? Mně osobně dvě rychlé elektrické kytary, rytmický bicí, uječený zpěvák a hlavně skupina fanoušků, co hází hárem na koncert. Takže heavy metal je prvním žánrem metalu, který kdy vůbec vznikl. Vzniká na přelomu 60. a 70. let kombinací blues rocku a hard rocku ve Velké Británii a USA. Za průkopnické kapely tohoto žánru považujeme Black Sabbath a řekněme Deep Purple. Tyto dvě kapely si vybudovaly rozsáhlou posluchačskou základnu i přes nepřízeň kritiku. V polovině 70. let britská kapela Judas Priest odstraňuje ze žánru většinu bluesových prvků a tím nastoluje novou vlnu britského heavy metalu. Na to se objevují takové legendy jako Iron Maiden nebo Motorhead. Ty přináší do žánru rebelii punk rocku a tím zvyšují rychlost hry. V průběhu vývoje heavy metalu se podařilo mnoha stylům z něj odtrhnout. A já se jdu taky odtrhnout.